Dobré odpoledne, zveme vás k další cirkulární výzvě a tentokrát dáváme druhou šanci starým mobilním telefonům a společně s firmou Retela jsme se rozhodli, že i my se zapojíme přímo a to tím, že od dnešního dne máme u nás v kanceláři tento krásný box na staré mobilní telefony a vy můžete vzít ten svůj starý mobilní telefon, který už máte doma, nepotřebujete ho a možná tam ani není sám, možná máte 2, 3 nebo 4 staré telefony a pořád věříte, že se vám budou hodit, ale oni se už vám nikdy hodit nebudou, naopak můžou pomoci. Díky tomu, že odevzdáte svůj telefon, tak pomáháte dětem z Jedličkova ústavu, pomáháte navracet materiály zpátky do oběhu a zároveň, a to je překvapení, můžete soutěžit o mobilní telefon v hodnotě 10 000 korun a vyhodnocení soutěže bude v září. Takže pokud přijdete k nám 24. června v pátek, kdy zde budeme celý den k dispozici se svou kouzelnou krabicí na staré telefony a odevzdáte nám váš telefon, tak se automaticky zapojíte do soutěže a vlastně dáte telefonům druhý smysl. Takže už je to jenom na vás, my jsme na vás připraveni a těšíme se na to, jak se do naší cirkulární výzvy zapojíte.